Dobré odpoledne. Vítám vás na této tiskové konferenci, kde chci vysvětlit důvody podání mého trestního oznámení na kardinála Duku. Protože vy to máte sice v písemné formě, ale je tady Česká televize, takže dovolte, abych na úvod přečetla to trestní oznámení, aby i diváci věděli, o co se jedná. V souladu se svým svědomím a morálním a právním cítěním tímto podávám na Dominika Duku povolání kardinál, sídlo Arcibiskupský palác Hradčanské náměstí Praha 1 a další neznámé pachatele trestní oznámení pro podezření ze spáchání trestného činu krádeže ve stádiu pokusu, který jmenovaný a další spáchali se záměrem docílit převody majetku z vlastnictví České republiky do vlastnictví jiných právnických osob, čímž by České republice vznikla škoda velkého rozsahu. Odůvodnění. Jmenovaný Dominik Duka a další neznámí pachatelé se trestného činu dopustili tím, když se jako organizovaná skupina podíleli na přípravě podkladů pro návrh zákona o majetkovém narovnání státu s církvemi, který byl dne 18. ledna 2012 schválen všemi členy vlády České republiky a v nejbližších dnech má být předložen k hlasování v parlamentu. Návrh zmíněného zákona usiluje o legalizaci převodu nemovitého majetku velkého rozsahu z vlastnictví ČR na jiné právnické osoby a současně usiluje o legalizaci závazku České republiky převést na jiné právnické osoby finanční částku ve výši 59 miliard korun českých navýšenou o inflaci během postupného splácení. Mám podezření na to, že jmenovaný Dominik Duka a další neznámí pachatelé se při páchání trestného činu krádeže ve stádiu pokusu přičinili o to, aby při zpracovávání návrhu zmíněného zákona bylo vyhověno jejich požadavkům, kterými si nárokovali i nemovitosti zabrané římskokatolické církvi dle zákona číslo 215 z roku 1919 a dle zákona číslo 142 z roku 1947, což jsou zákony přijaté legitimními demokratickými vládami a jsou v platnosti. Navíc věděli, že majetek, o jehož převod usilují, římskokatolická církev nevlastnila ani před rokem 1919 a byl jí pouze svěřen, aby jej spravovala. Ačkoliv Dominik Duka a také vláda České republiky veřejně opakovaně prohlašují, že návrh zákona o majetkovém narovnání státu s církvemi nesmí prolomit hranici 25. února 1948, mám podezření na to, že výsledný text návrhu zákona tuto hranici závažně prolamuje a že pokud bude schválen parlamentem a nabude platnosti, utrpí Česká republika škodu velkého rozsahu. Tím, že se Dominik Duka a další neznámí pachatelé legislativně podíleli na znění zmíněného návrhu zákona, mám podezření i na to, že při oceňování nemovitostí, za něž bude Česká republika církvím splácet finanční náhradu, nebyla uplatněna současná reálná cena zemědělské a lesní půdy, ale že byla podstatně navýšena podle jejich požadavků. Žádám státní zastupitelství, aby mé trestní podání šetřilo a žádám, abych byla o jeho krocích informována. Existuje však i druhý okruh osob zodpovědných za přípravu tohoto zákona, a to je především vláda, která 11. ledna tohoto roku návrh zákona jednomyslně schválila, aniž by ministři měli k dispozici soupis majetku, které si církve, především ta římskokatolická, nárokují k vydání a těch, za které žádají finanční odškodnění.
Přitom už v roce 1997, když byl ministrem kultury ještě Jaromír Talíř, byl jeho ministerstvu dodán soupis, v kterém si církve nárokovaly 33 tisíc budov a pozemků. Tento soupis by tedy měl být dohledání a ke kontrole, zda neobsahuje i majetky, které byly převedeny na stát pozemkovou reformou v roce 1919 a následnou druhou pozemkovou reformou v roce 1947 a zda tedy neprolamuje ono datum 25. února 1948. Poslanci by před hlasováním o tomto zákonu měli také vědět, že bylo nadhodnoceno ocenění pozemků a zastavěných ploch, za které církve dostanou onu finanční náhradu v celkové výši 59 miliard plus inflace, že za jeden metr čtvereční zemědělské půdy církev dostane náhradu ve výši 44 korun, když reálná cena se pohybuje od 6 do 13 korun, a za jeden metr lesní půdy dostane 27,70, zatímco jeho průměrná cena je 11,20. Za jeden metr zastavěné plochy dostane 1100 korun. Toto nadhodnocení způsobí, že občané z minulých restitucí si nebudou rovni v ocenění za nevydaný majetek. Pokud žijeme v právním státě, měla by soupis nárokovaných majetků a způsob jejich finančního ocenění znát i veřejnost. Ovšem kardinál Vlk prohlásil, na co by to veřejnost potřebovala. My jednáme s vládou. V souvislosti s takto špatně připraveným a utajovaným návrhem zákona, o kterém se dovídáme pouze z médií a který nelze dohledat ani na vládních stránkách, ačkoliv má jít v nejbližších dnech, asi už v pátek, do parlamentu, jsem 18. ledna podala trestní oznámení na premiéra Petra Nečase a všechny členy vlády. Podezírám je ze spáchání trestného činu zneužití pravomoci úřední osoby a z trestného činu porušení povinnosti při správě cizího majetku. Majetek římskokatolické církve měl již od doby Josefa II. Vždy veřejnoprávní povahu, stát na něj dohlížel a každý prodej podléhal jeho schválení. Chystaný zákon toto změní a majetek převedený církvi už bude jejich soukromí. Představitelé římskokatolické církve již dnes veřejně prohlašují, že se chystají se získanými nemovitostmi, nejen budovami, ale i pozemky, obchodovat. A ministr financí Kalousek se vyjádřil, že nebudou muset platit daň z prodeje. Tím vzniká reálné nebezpečí, že kdyby příští vláda chtěla tento špatný zákon revokovat, nebude to možné, protože mnohé nemovitosti už budou mít nové vlastníky. Vzpomeňme kauzu Kvoršilky. Případně budou zatížené hypotékami, nebo budou spadat pod nadace či neziskové organizace. Z dopisů a e-mailových zpráv, které každodenně dostává od občanů, je zřejmé, že o budoucí církevní nemovitosti je značný zájem i mezi politiky a jejich příznivci, že už jsou sestavovány správní rady v oněch neziskových organizacích a podobně. Z mého pohledu se tedy jedná o další tunelování, které má být legalizováno zákonem. Potom zřejmě přijdou na řadu vysoké školy, ale to je jiné téma. Stručně jsem vám vysvětlila, proč jsem podala ta dvě trestní oznámení. Musím však dodat, že státní zastupitelství nemůže během svého šetření použít takzvané předběžné opatření, čili nemůže zabránit tomu, aby návrh zákona šel do parlamentu. Nicméně doufám, že medializace mých kroků přispěje k tomu, aby poslanci a senátoři zpozorněli a aby se začali zajímat o znění zákonů z roku 1919 a 1947 a aby především požadovali soupis majetků, které mají být novým zákonem převedeny na církve. Jinak nemohou o zákonu hlasovat podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Je velký rozdíl mezi slovem restituce a slovem dar. Restituce znamená návrat do původního stavu. Toto je dar. Chce-li vláda a parlament věnovat církvím, především té římskokatolické, nemovitý majetek,
hodnotě 75 miliard a k tomu nás všechny zavázat ke 30letému splácení dalších 59 miliard a inflaci, což tedy překročí 90 miliard, a přitom tvrdit, že se jedná o restituce z dob totalitního režimu, pak je to lež. Restituce musí být soudně přezkoumatelné. Církev však chce vytvořit institut církevní osoby, kterou by už orgány státu nemohly kontrolovat. Podle kanonického práva spadá veškerý majetek římskokatolické církve pod dohled Vatikánu, tedy Svaté stolice. Pokus o krádež tak obrovských majetků je závažný trestný čin a je, jak se říká, do nebe volající, že se jej dopustily také osoby z církevních kruhů. Mou povinností je upozornit orgány činné v trestním řízení i veřejnost, které se to týká, o co se jedná, a veřejnost ty informace dosud neměla, protože je stále klamána heslem, co bylo ukradeno, musí být vráceno, a netuší, že se připravuje další krádež, tentokrát legalizovaná zákonem. Já se o církevní restituce jako novinářka zajímám už 18 let a napsala jsem na toto téma desítky článků, které se týkaly především sporu o katedrálu, takže to pro mě není nové téma. Myslím, že už jsem řekla to podstatné, takže bych poprosila kolegy, jestli mají nějaké dotazy upřesňující, abych jim odpověděla. Stále literární noviny, jaký jsou hlasy veřejnosti na vaše podání na ty předešní žaloby? Tak já dostávám hodně ohlasů, ani je nestíhám všechny číst a odpovídat. Ty ohlasy jsou, které chodí mě, teda všechny pozitivní, a dokonce vznikla už nějaká skupina na Facebooku, která se jmenuje Církevní restituce rovná se tunel, a už několik lidí, asi tak 10, podalo totožné trestní oznámení na Petra Nečase a všechny členy jeho kabinetu. Takže si myslím, a to v různých krajích, takže se domnívám, že je možné, že se najde nějaký statečný státní zástupce, který opravdu tu věc začne šetřit. Tam mám dotaz. Nezávislá média, občanské sdružení. Já jsem se přidal k tomu trestnímu oznámení prvnímu. Podal jsem ho v Praze na krajském státním zastupitelství, kde se domnívám, že ten rozsah té škody může být velký, a protože jsem věděl z toho vašeho podání, které jste udělala u nejvyššího státního zastupitelství v Brně, že státní zastupitelství brněnské to poslalo do Prahy. Ano. A teď mi přišlo vyrozumění, že krajské státní zastupitelství to předává vrchnímu státnímu zastupitelství. A vím z toho vašeho podání, že nejvyšší státní zastupitelství to podalo na městské státní zastupitelství. Jak se vám zdá tahle ta hra státních zastupitelství s těma našimi podáními? Nevím, jestli je to hra. Možná, že to mají předávat nějak, ale je to prostě horký brambor, ta kauza, takže... Já bych si zeptal, Energet Radio Žurnál, vy tady poukazujete na to, že některé ty majetky tedy církvi nepatřily před rokem 48. Máte nějaký konkrétní příklad, na kterém by bylo možné to prakticky prověřit, nějaký konkrétní majetek nebo pozemek, u kterého by bylo možné to ověřit, jestli to skutečně, komu to patřilo v roce 48? No tak to určitě není mým úkolem, ale důkaz je právě v těch zákonech, které, ten poslední byl z roku 47, který ještě přijala demokratická vláda, parlament, a podle tohoto zákona byly ty zbylé majetky, které do té doby církev nikoli vlastnila, ale spravovala, převáděny zase na stát. Takže to, co potom vzniklo po únoru 48, to vlastně už nebylo zabírání, to už byl jenom důsledek toho demokratického zákona. Takže jestli to správně rozumím, tak před rokem 48 už církev podle vás žádné majetky nevlastnila? Vlastnila asi 5 000 hektarů, to byly farní zahrady.
A to tedy vyplývá z těch zákonů. Pardon? To tedy vyplývá z těch zákonů před rokem 1948. Ano, ano, ano. To je dohledatelné. Ona si taky v roce 1991, když dostala výčtovými zákony asi 160 nemovitostí, aby mohly ty řády se obnovit a existovat, prohlásila i ústy kardinála Tomáška, že děkuje za tento dár. Tomášek dokonce říkal, že to nejsou restituce, ale dár a že nic dalšího nebude už požadovat po České republice, ale po smrti kardinála Tomáška se situace změnila a ty nároky vznikly a neustále rostly. Děkuji. Jde Kateřina Žová, Týdenzer. Mě by zajímalo podle vás teda, co tím vláda sleduje. Protože přistoupila na tyto nepřiměřené nároky církve, tak proč? Proč na to přistoupila? Jaký má motiv ta vláda? Já se domnívám, že to je tunelování. Mně už Česká republika připadá jako mršina, z které se rval poslední kusy. A toto je jeden z posledních kusů. A pokládala, pardon. Můžu ještě, až tady to dokončíte. A jaký by podle vás byl ideální výsledek toho našeho činu? Mého činu. No, ideální výsledek by byl ten, že ten zákon nebude projednáván vůbec parlamentem, že bude přepracován zcela. Halo, televize. Bohužel někteří zákonodárci i senátoři mají málo informací. Například senátor Pakosta, který vystoupil z ODS, tak tvrdí, že prostě jsou to nesmysly, co říkáte, že prostě církvi to patří a je třeba jí to vrátit. A druhá věc, mezi lidmi se říká, že ten kardinálský klobouk pro pana Duku nás přijde hodně draho. Takže se to chcete komentovat. Co se týče té první otázky, tak já jsem pochopitelně poslala obě trestní oznámení na vědomí předsedkyni poslanecké sněmovny a předsedovi senátu Milanu Štichovi, který mi včera odpověděl, že senátory, všechny senátory seznámil s tím mým trestním oznámením, že jim to asi teda dal na vědomí, takže by měli být informováni. Ovšem v této hře je důležitější poslanecká sněmovna, takže asi paní předsedkyně by měla udělat to samé, aby poslanci věděli, do čeho jdou při tom hlasování. Jinak o každém kroku pravidelně informuju na svých webových stránkách i na Facebooku, takže mezi veřejností už ty informace se šíří a dostávám hodně odpovědí, kdy zase já se dovídám některé konkrétní věci. Takže bych potřeboval asi štáb lidí, kteří by mi s tím pomohli. Ještě jednu otázku, nezávislá média. Nevadí vám, že vlastně ta česká společnost je úplně hypnotizovaná, uspaná médiema, že máte embargo, vlastně měla jste dlouho embargo v médiích na to říct svůj názor, upozornit na to, že se chystá takováhle velká, teda velký majetkový přesun, který jde proti mnoha českým zákonům, který chce probourávat tu hranici 48. roku. A vlastně i média se spolu dopouštějí té lži, kterou neustále šíří kardinál Velk, že co bylo ukradeno, musí být vraceno. Teď to přece nikdy nikomu ukradeno nebylo, ten církevní majetek byl pouze státní majetek ve správě církve pro určité, jenom velmi omezené teda účely, že aby vždycky kontrola a přesuny by vždycky musely být provedeny pouze po schválení státních orgánů, ať to správní soud nebo nic takového. Nevadí vám teda to ticho? No tak proto jsem po sérii článků, které jsem uveřejňovala v Literárních novinách, a na jeden dokonce podrážděně reagoval i kardinál Vok, který mě nazval komunistkou dokonce, což tady nejsem. Tak jiné noviny příliš se tomu nevěnovaly, ani veřejnoprávní média, ale ta trestní oznámení byla takovým výstřelem v té tmě. A myslím, že situace se poté změnila. Že člověk musí udělat něco mimořádného, aby získal tu pozornost médií. Důkazem je, že Česká televize dnes přišla.
Už ještě doplním se vás o literární noviny. Jaký byl tedy vůbec mediální ohlas té první žaloby? Já tuším, že to bylo na teletextu, někde to dole. Mediální ohlas, bylo to ve zprávách řečeno. Ano. Ve zpravodajství ČT24 a na Novinkách to proběhlo, tam byla pod tím článkem veliká debata, asi 600 lidí se jí zúčastnilo, kde mě taky samozřejmě někteří podezírají, že jsem příznivkyně komunistické strany, ale značná většina těch ohlasů byla pozitivní. Takže já tu podporu veřejnosti cítím, jenomže tato situace chce spíš činy, než vyjadřování podpory. Můžu mít ještě taky doplňující otázku, protože jenom dílčí nesrovnalost v rámci toho, co už tady zaznělo. A před tím rokem, nebo v roce 1919, když byla ta pozemková reforma, tak jenom mi není jasné, pokud by teda ty majetky měly veřejnoprávní status, jak už tady zaznělo právě do Josefa II. A tak dále, tak jak je možné, že nebyly vyňaty? Oni měli teda veřejnoprávní status a ta církev je spravovala, ale po té pozemkové reformě je přestala i spravovat mnohé z nich a ty veliké velkostatky a další plochy byly přiděleny bezemkům a drobným rolníkům, kteří na ní pracovali na té půdě. Takže se tam operovalo teda nesprávným tím vlastnickým alebo zatím dispozičním, jestli to může. Že byla odňata té církve vůbec z toho spravování. Já bych se zeptal teď, pokud se ty majetky budou vracet, dojde třeba k vyvlastňování? Ví se, komu se, no, jestli tam třeba není nějaký soukromý majetek v rámci církve? Prý ne. Je to státní majetek však. Já jsem se ještě zeptat, co si myslíte o tom, když například odstupující minister nebo odstoupivší minister kultury Besser prohlásil v jednom novinovém rozhovoru, že určitě dojde k prolomení té hranice 25. února 48, že prostě ani ty kolegové jeho z poslanecké sněmovny vůbec nezareagují. To prostě pro mě je to nepochopitelné. No pro mě taky. Já jsem hodně zklamaná poslaneckou sněmovnou, když jsme před minulými volbami vymysleli tu akci kroužkování a povedlo se nám dostat do sněmovny asi 50 nových lidí z těch chvostů kandidátek, tak jsem měla pocit, že ti lidé prostě to tam trošku pozmění ten způsob. Ale ukázalo se, že ne a že asi velmi brzy podlehli tomu stranickému, té stranické poslušnosti, takže akce se sice povedla, ale výsledek, kromě toho, že se nám podařilo odvolat pana Langera a podobné, neměla. Ano. V případě, že to trestní oznámení bude zamítnuto nebo nebude se v něm dál postupovat, máte nějaký v úzovkách záložený plán? Pokud tohle nebude, tak... V případě, že bude odloženo, tak samozřejmě mám záložený plán a nebudu ho říkat dopředu, protože bych se ho nemusela dožít. Nevím, jestli jsem tady říkala ten problém s tím, že trestní oznámení na vládu je problematické v tom, že členové vlády patří do kasty nedotknutelných, jelikož většina z nich, myslím až na jednoho nebo dva, jsou současně poslanci, čili požívají imunitu. Takže o jejich vydání k trestnímu stíhání by musela rozhodnout opět sněmovna. Což při tomto složení se asi nedá čekat. Obecně si myslím, že o převodu tak obrovských majetků ze státu na jiného vlastníka by se mělo rozhodovat v referendu, že by mělo být vypsáno. Chtěl jsem se ještě zeptat na jednu věc, jste tady zmínila
určitou obavu o fyzickou bezpečnost, co je... To byla nadsázka. Nezdá se vám, že právě v těch církvích může být skryto i několik extrémistů, kteří se budou o ten majetek krvát pro tu svoji církev a můžou vás ohrozit? Nemáte z toho obavu? No, tak nadsázka, člověk... Nadsázka. No, tak jistě, ale člověk, který se rozhodne veřejně něco hájit, tak vždycky trochu riskuje. Já jsem jeden svůj článek na toto téma restitucí takzvaných uvedla takovým motem, že i když připouštíme, že tisíckrát nebo stokrát opakovaná lež se stává pravdou, tak bychom neměli připustit, aby stokrát opakovaná pravda se stala lží. Protože pravda se nedá zdiskreditovat a samozřejmě nemusí vytězit hned, jak říkal Jan Masaryk, dá to fušku. Tak pokud nemáte další dotazy, tak už si můžeme povídat třeba jenom neoficiálně a já bych oficiální část tiskové konference ukončila a všem vám velice děkuji, že jste přišli.